Bauch immer tief. Přes všechnu tu prázdnotu, ale nejsem sám. S každým člověkem, co kolem mě projde, se dostávám do určitého kontaktu. Je to určité spojení. S každým člověkem bych mohl vyplejtvat celý svůj život. To se ale nikdy nestane. Proč nikdo neslyší to, co cítí? Srdce je často zobrazované jako symbol lásky. Opakující se signál, že se musíme s někým zblížit. Přes život se každý musí alespoň jednou zamilovat. Proč se ale trápit, když mě stejně nikdo neslyší? Jsem osamělý. Můžu na něco přijít. Sám. Co děláte, když se snažíte na něco přijít? Díváte se kolem sebe. Jdete na místa, kde jste ještě nebyli. Kolem sebe. Venku nebo uvnitř. Poslouchat, studovat, povídat si. Nesnažím se hledat věci kolem sebe. Nehonit se za vědomostmi. Stačí se jen podívat jinde. Je to všechno ve mně. Meditovat. Prohledat místa, kde ještě nikdo nikdy nebyl. Všechno, co potřebuju najít, stačí jen zavřít oči. Musím něco zažít, než usnu. Nemůžu usnout, když nic nezažiju. Musím něco udělat, než umřu. Nemůžu umřít, když nic neudělám. Spávě. Jako nutnost zpracování zážitků a objevů. Smrt. Jako nutnost zpracování věcí, co jsem udělal. Zpracování. Ukládá se. Kolektivně. Nevědomě. Kolektivně. Nevědomá paměť lidstva. Kolektivní nevědomí. Vzorec, který se promítne náhodným lidem na náhodném místě. Všichni se vzájemně podporujeme, abychom se dostali dál. Pro pokrok. Ukončete prosím toto a nástup, dveře se zavírají. Ze všeho, na co myslíte a fascinuje vás to. S
s každým klukotem srdce, s každým aktivním nervem v mozku se naše objevy ukládají do podvědomé historie lidstva. Ale dnes? Dnes lidé utíkají před společnými cíly a prioritami. Obklopují se čím dál tím hustšími sítě rozptýlení a bezúčelné činorodosti. Svobodně sdílet svoji mysl.